Čau, hej, čau, čau. Už to běží, už to běží. Už to běží, vysíláme živě. Už to bude fungovat, to nedělám moc často i to. Tak zdravím vás z Floridy. Tady vycházím teď z mýho hotelu. A byl jsem na pláži, nebo teď jdu směrem k pláži vlastně. A zapomněl jsem si v autě, který jsem zaparkoval právě na pláži, jednu takovou věc. Zapomněl jsem tam kabel od mýho drona. Takže tam teď musím jít a řekl jsem si prostě, že tu chvilku, co budu mít teď, je to docela štreka, je to asi 10 minut odsud. Tak jsem si říkal, že ji strávím s váma prostě nějaký live chat. Kdybyste chtěli nějaké otázky prostě na mě, kdybyste měli, počkejte. Tam je v pozadí jako nějaký Filipínec, jestli vidíte. Nevím, co tam předvádí. Ne, teď nedělá. On před chvilkou udělal takovou zajímavou kreaci, bylo tak nějaká kapuera nebo něco. No ale, abych se prostě vrátil k tomu, co jsem chtěl, tak prostě strávím tady s váma chviličku. Prostě moji cestu k autu jenom. Je to jaké po krajnici, tak doufám, že tady něco nesrazí. Počkejte. Wow. Wow. Hele, auto, hele. Wow, to je kára. Tady jezdí samý takové káry. Tak úplně výborný auto, prostě to bych nikdy jsem to neviděl ještě takhle. Wow, ale vidíte to nadjezd. Pravá Amerika je to. Wow. Tak jo, kolik vás tady je? 5 lidí, už se to rozjíždí, pojďte. A ptejte se na cokoliv, já vám odpovím na všechno, co vás bude zajímat. Tak dneska je tady trochu zataženo teda, očekávají se nějaký bouře, jestli vidíte takhle. Ale teplo je furt, teplo neskutečně, tady já nevím, 30 stupňů prostě ve stínu. Úplně nedejchatelno, trochu se těším, až se vlažím zase v moři, nebo v oceánu vlastně. Jo. Ukáž. Lojza 12 tady píše. Čuj brďo, kámo, nevím, jestli 12 znamená tvůj věk nebo IQ, ale prostě obě tyhle skupiny prostě beru jako svůj základnu, takže ptej se. Dirko, no jak dlouho tam seš a co tam děláš? Hele, jsem tady asi na 10 dní a jsem tady za bráchou, on tady bydlí kousek, dělá tady vedoucího právě v tom hotelu a prostě maká tady, no, už je tady asi rok, tak mě prostě pozval jako k sobě na návštěvu, tak jsem za ním, to se prostě neodmítá, jako nabídka prostě na Floridě, chápete, to prostě blázen by odmít takovouhle prostě nabídku ještě od příbuzného, od bráchy, to je, ušetříte to ubytování, všechno prostě, platíte si jenom letenky, pohodička, víte co. Tak. Co bych vám ještě pověděl prostě. Zajdeš na jardu Jágra? Jo, jako mohl bych, mám to v plánu jako no. Já mám teďko sekci Miami Panthers, jestli ještě hrajou jako, nebo jak to teďko vlastně s tou sezónou, jestli jsou v play-off. No ono už vlastně možná skončilo NHL, tak možná mám po ptákách asi. Teď to někdo píše, Jarda byl v Karlových Varech, řeknu, tak to, tak Miami Panthers, jako všichni říkají Florida, chápete to, ale je to špatně, prostě místní říkají Miami Panthers. Je tady Tampa Bay Lightning a Miami Panthers, jakože ty reprezentují celý Miami. Ale koupil si aspoň dres Jardy. To myslím, že by šlo. Tak. Ukážte, co píšete. Co píšete? No tak ale pište. Za chvilku budu u auta, jako tady potom. Jsem skoro zbytečně podívat, počkejte, tady vám tady natočím. Místní plácek. Já se to bylo vidět. Plážový fotbal se tady hraje občas. Hrajou to tady závodně. By byla sranda, tyve. By byla docela sranda, kdyby mi teď někdo teď ukradl telefon třeba. Ne, to by moc sranda nebyla, no. Spíš by byl zázrak, kdybych tady prošel všechno bez problému. A ještě 5 minut mi zbývá, už docela bolí ruka, abych vám řekl pravdu. Ještě vedro, já se potím jak pes. Tak dejte se ale lidi, dejte se. Jak je tady docela živo občas, nebo většinou tady je tady živo, ale teď zrovna. No nevím, co je, nějaká siesta nebo co, nebo to mají v Španělsku vlastně co. Ale teď je tady nějaký mrtvo zrovna. Ale jak to tady prostě žije ve dne v roci.
Podívejte na ty budovy. Tam je mrakodrap. Wow. Wow. Koukejte, zahrada. Bazén. 2 bazény. Koukejte, 2 bazény. Wow, ty si žijou tady na vysoký noze ty lidi. Wow. Tak já nevím, lidi. No tak. Jak jako... Dirko, jsi docela bukvice. Co si o tom myslíš? No, já si myslím, že jsi docela frajer, jako, no, abych řekl pravdu, jako. Nevím, co si myslíte vy o mě, ale... Kdo to jako dotáhne na Floridu, jako v tolika letech? Řekl bych, že moc lidí jako sná, no. A jako jsem docela pyšnej na sebe. Akorát to tady. Ještě vezmete prostě jaká dřina zatím je, prostě nahrávání videí. Vydávám komiks prostě, víte co. A kupujte, teďko vychází nový číslo mýho komiksu Dirka. Myslím si, že vás tam čeká hodně zajímavý příběhy, které jsou vlastně zanimovaný. Můj život prostě jako je kreslený, no. Taková pohodička. Výhoda je, že nemusíte psát scénář prostě, ale že prostě ten život to napíše sám prostě za vás, no. A pak to jenom vezmete a nakreslíte prostě klasickou kresbou na jeden tah. A biznis dobré, jako vynáší to celkem. Děti se to kupujou. Pohodička. Já bych to nedělal samozřejmě, že jo. Jak dlouho tam budeš? No říkal jsem, budu tady 10 dní. Bacha, nějaký cyklisti. Počkejte. Vidíte, tady šetří životní prostředí dokonce i na Floridě. Paráda. Ale jako jezdí tady auta, jezdí tady hodně aut, jako jo. A jezdí tady motorky, se ptáte, motorky tady jezdí, ale ne moc, protože když si vezmete, když vám ukradnou jedno kolo z kola, jsem se tady blekotal. Když vám prostě ukradnou jedno kolo z auta, tak to ještě nějak odjedete, že jo, a když vám ukradnou 2 kola z motorky, tak to moc nedáte asi už, no. Si myslím. Ty vole, Sirko, jsi to ty vole. Co? Sirko. Já jsem Dirka, ty vole. Já jsem Dirka, ty vole. Ty Sirka Hřál, ne? Ty jsi byl v tom pořadu Farma hledá dementní píču, ne? Lidi, ty vole. Ty pičo, to je tvoje kára. Byste mě... Ty pičo, to je všechno z YouTube, jo. Ne. Ty krávo, ty si žiješ. Na to jsem si viděl sám. Ty pičo, ukáž, Louis Vuitton, borácho. Počkej, to jsou, to nejsou. Můžu si vyzkoušet? Jasné. Ty jsi jako co, ty jsi můj fanda, nebo to je jasný, já tě sdílím jako svině. Ukáž. Sirka Hřál. Já jsem Dirka srala, Můžu si zkusit ty brýle. No nevím, vole, prosím, ty jsi normální, vole. Ty vole, jak ty vypadat jako ty vole, ty jsi můj vzor, ty pičo! Ty debile! Ty debile! Kurva. Kurva, vůbec nechápu. Co to tady děje, ty vole? Proč mluví česky, ty vole? Kurva. A ukradl mi brejle. Aspoň, že to auto mi zůstane. A jak už jsem u auta, no, tak stalo se takový menší neštěstí, ale... Jsem to docela vyklepanej. Počkejte. Už jsme tady. Já to asi neudem kvůli, jak jsem vyklepanej z toho. Tak počkej, nevydržte. Tak kde pak seš, kábliku? Kde pak seš? A tady je. Kurva. Tak. Tak jo, lidi, no. Tak měli jste to i zmenší nečekanou akcí. Já se teďka asi rozloučím pomalu. A hlavně prostě cestujte, lidi. Hlavně cestujte. Protože jako takovýhle lokality, jako prostě Florida, to prostě... To se vyplatí prostě. Musíte se na to vydělat samozřejmě dřív, ale tak musíte makat, prostě musíte makat. Prostě bez práce nejsou koláče, jak se říká, bez práce to nejde. Takže jestli chcete vydělat na feldu a jestli chcete vydělat na takový brýle, který mi právě ukradli,
tak makejte jako já a třeba se jenom dočkáte. Zdraví vás Jirka Sral a uvidíme se na youtuberingu.